Čaute, vítam sú Trollár SK Game. Takže vítam vás pri novej sérii, bude sa to volať GTA Vice City Underground. Je to normálne GTA 3 Vice City, iba je to taký nový mód, volá sa Underground a vylepšuje to celé GTAčko. Čiže treba ísť. Škodovka to vypadá ako Lamborghini, takže tady sa vždycky začína, keď to spustím. F. Zvýšíme. A jedeme. Takže, co budeme dneska robit? Dneska si dáme prvou misiu. Dneska si dáme asi prvou misiu. Počkejte, bude mi sluchátka. Dobre sa nečuju. Tak, už by som sa měl čuť lepší. Tak, dneska si dáme prvou misiu, čiže sa otočíme. Motorček bez hudby, lebo to fakt, že moc hučí. Tak. Aha, hen. Musíme dojet na hen tohle, tam, nevím, či to vidíte. Na té mapke. Jo, tady. Potom mám tu nějaké kódy napísané. Tak v tom budeme. Tohle vidíte, FPS-ka, ty si nevšímajte. Já si to tam dávám tak, aby mi aby jsem věděl, že kolko to je, a či to vůbec ještě nahrává. To mě nezajímá, mám to naštěstí v češtině, takže co tu máme? Zajdi za Rafaelem pro nějaký nový oblečení. Dobré, máme jít za Rafaelem. Shit. O to co? To zabuglo. Co se stalo? A už to jde. Myslel, že to musím zase resetnout. Dobré, jdeme. Bam. A bam, nigga. A jedeme. Jsme to prešli asi, ale ne to. Jo, drifting přes celou ulicu. 3, 2, 1, bam. Tak, a včas sa pripravte, budeme fakt vypadat tak debilí. A hlavně ta huba, vidíte? Jako bychom měli namazané rty. Nice bike. Hezká motorka. Pro angličtinu. Life of bike. Tuším tak nějak. Tak. A mám toto ještě čo? No, my bike! Nevěli si. Tak. Budeme jezdit trošku bez hudbičky, lebo to fakt že kazí audio. Na budoucí to audio zvýším na mikrofóně. A trošku to budeme. Ale je to se mi moc nemluví. Wow, to byl drift. Tak se to dělá. PR2. PR2. Že už to bude. Dneska dáme také 2-3 minisínky. Ne, potřebujeme se koukat. On to píše. Vem plukovníkov dceru do klubu Pole Postina. Dobre, máme jít do klubu Pole Postina a máme tu nějakou limuzinku, takže zeberme si limuzinku podle toho. Shit. Will you be working for my father? Budeš pracovat pod mého You mind me resting my hand in your lap? Maybe. It's so difficult having a rich and powerful father. Vamos. Je hrozné těž mít bohaté a mocného otce, že?
A jede. Je to pomalé. Nemám čas. Pojď, baby. Dej nějaká kara lepší. Táto. Oh yeah. A jede. Shit. Počkej, jak se to nastaví? Tak dobře. A jedeme. Opačným směrem, jo, ty kokos, jsem dobrý. A jedeme. A bejk. A cestou ulicu. To je vončo. See you around, Rozhodni se handsome. tady těch fešáků. I'm sure you will. No jasně, že taky fešáky keci, jak prisadata, koukni se jak chodí. Jo, my se dokončená 100. 100 jsme zadělali, mě to je stejně jedno, lebo máme 5 milionů, já mám tady taky mod. Takže včopa, jdeme zpátky na ten map, kde máme vyznačený bottle. Oh yeah. Vidíte ten manuál? Ty kokos, to neví ani Tony Hawk. Tot. Ale nebudeme zdržovat. Tak už tam budeme. A teď. Wow, to už bylo nic. Teď. Zmíneme. Shit. Na to nic není oproti tomu, co já ještě dokážu za autíčkama. Co čumíš, negre? Ano? Tak ti napálím demandevinu. Ty kolik se mu odpalil nohu. Shit. Ah, well, I hope he knows the whereabouts of Tak 20 jsem keys of zpátky. coke. It's this To byl guy, Mike all right? Silvestri. He's always at the Malibu. Tak, děkuji, že jste pozreli tento první díl GTA 3 Underground mod, takže uvidíme se při dalším díle o lepší povedané druhom. Takže doufám, že vás toto video baví aj táto celá série. Pokud ano, dajte like, pokud nie, dajte like. Alebo odberte, alebo komentár, alebo to sdielajte. Mně to je jedno. Třeba na Facebook, Twitter a tak. Tak loučí se s váma Troller SK Game a uvidíte mě třeba na inou videi. Zatím.